Ahoj, zase u dalšího videa. Dneska je to opět Minecraft a ano, další nový dům. Takže jo. A slyšel jsem nějakou hudbu a aspoň je to takový pohodový. A jo. A jak vidíte, zase Minecraft se shaderma a je to pustý. To vůbec neřekl, že Minecraft, že? Takže. Já jsem to trochu rozšířil kvůli tomu výhledu z pozadí tohle domu. Takže jo. Tady to vypadá taková ta střecha. Důvod je to poupravený. A myslím, že se je to trochu jako zajímal, je to ten styl. A jo, ten je to prostě takhle. I, já to udělám. No a tady já jsme jako s ní jde, aby šel věc skrz. Co? Okna. No, jestliž to bude jako vidět, jestliž tohle, ale... To je jiný, co je to tady udělané. Asi jo. Že to je fakt jako... Jiný. Ale jo, dá se to i. Tak kdo by chtěl jít na ten server a chtěl by si udělat prostě nějaký dům, tak může, jo. A já si myslím, že také to jako vypadá dobře. Prostě tenhle ten server je vybulej, jo. Může si setnout to a je to na 21. Tohle písek je prostě kůl. To byste, jako to kůl byste to poznali. Když do Minecraft, že jo. A takhle je tvoje, what the fuck. Okej. Takže, dojdu jsem se k ukazovali, tady to se dělá na stream určitě. Určitě ustavuje na video, nevím. Ale tohle se nekýbí, jo. Tohleto. Tady to myslím, že je asi objevený. Tady jste vysení, takže... Uvidíte by tady to, tak... OK, může. Je tady prostě všechno, co potřebujou. Ho je tuhel. Pecí, tady jsou kniha. Kníhle je. To je takový dům, nejde by tady jako chtěl, no. Větší, prostorný, velký. Jako, já bych se už jako na té miner, aby jsme museli něco takového, jo. A to bylo jí asi jak určitě, můžu jako, já vím, že tady je ten sematik, ale ne, jestli víš, že určitě já přemýšlím na těmhle, budovama. Takže jo. Jak víte, tak je most teďka novější. Myslím, že jsem to už neukazoval, ale já jsem si jist. Takže ho ukážu ještě jednou. Ne, voda je trochu. Jako tohle je jinější, že jo. Voda je trochu jiný. Ale pá to hustě. Ještě toto slunce. To je, tu říkám, Minecraftový styl, tady to fakt. Tady jsem už je se stu... Tady se je, že jsem ještě tady nikdy jako neudělal jako další doby. To jako zatím ještě... Nevím. Ale tady... Vyvíte, že by je, ne? Krásně, jako víš, víš tady. To by šlo. To by šlo.
A se někdo jde jako z pravdu. A je to ještě epický, když ty se reagiruje. Zde jsem poznal, že už jde, že v sobotu vyjde nějaký video ještě z Homučinkova, jak se tam změnilo, co to je novýho, toho, takže zde je Lučinkova, dobré pánové, takže jo, těšte se ještě tady tohle. A jo, takže jo, jděte like, jděte subscribe a komentář pojel. Takže pokud se ještě je po nějaký videa, něco je komentář, tak bude to video. Jo. A pokud se ví ty moje songy, co jsem vydával, dal, tak doufám, že se vám i líbily. A OK, bude se ještě já, zatím. Čus. Tomorrow is so